problém je, abych si tohle sundal. Bude to lepší. Bude se přesto možná lépe mluvit. Lépe dýchat. Jenom se... Můžu vám nabídnout vodu? Budete velmi laskav. Ano, to já jsem. Nebudu se asi ptát, kdy oblékáte dlouhé kalhoty. Neoblékám. Nikdy. Tedy jak si... Pokud si jdu pro lva, tak mám smoking. Ano. Pokud jdu na ples nebo někde něco moderuju, co, kde je vyžadován dress code, tak mám oblek a do letadla mám džíny. Ano. Protože díky svému postižení musím nosit takový bílý punčochy, takže v těch kraťasech bych vypadal trošku blbě, jakože jsem ještě neodrost dětským střevicům. My jsme jako děti s bráchou ještě, segra už měla punčocháče, ale my jsme ještě punčocháče neměli. Jakože ještě nebyli. To ještě nebyli. Tudle se mě moje vnoučata ptali, dědo, ty už budeš asi hodně starý, viď? Já jsem říkal, ano, milé děti, narodil jsem se v první polovině minulého století. Takže taky říkávám, že jsem se narodil po válce. Pro škarohlídy upřesňuji, po druhé si. Po druhé. Válce. To mě jinak ani nenapadlo. No, vy teďko jsme to docela z filmu do filmu, nebo letos je, kolik jsem našel, 4 premiéry v letošním roce filmu. 4? To ještě jedna bude? No, nebude teda, ale tak měla být. Myslím, že nebude, že kina jsou zavřená. To ne, no, ale tak já vím o třech teda. Vy víte o třech, no tak vidíte. Zkuste to... jmenovat, já vám řeknu, který je můj, ve kterým jsem hrál. Krajina ve stínu? Taky. To jste hrál. Léto patří rebelům? On si to nepamatuje. To se tak jmenuje? Jo, vy možná jste něco točil, ale pak to bylo. Já znám slovenský název, Letní rebeli. Ano. A má to ještě německý název, a to nevím. Ano, to bude vědět, když Akanefe. A pak, no, německý, jak to jak? Je to se zeptám svého muže. Dobře. Turecky? Já nevím. Jas, letní, co? Léto patří rebelům. Jas, ano, to rebel, to já nevím. Jo, dobře, děkujeme. Jas. No, te, no tak, takhle se to asi bude jmenovat v Česku. No. Tak to jste to natočil. Byla zatím předpremiér. To jste jmenoval dva dál. Chlap na střídačku, Krajina ve stínu, Léto patří rebelům. Chlap na bylo letos. Ano, a tady hlídáme my. No, Chlap na střídačku, tam jsem jenom za Elegána. No, ale jste Ale zase jsem si to užil, protože mojí manželkou tam jest, nebo já jsem manželem Ivy Janžurové, která tam má důležitou roli, já tam mám roli, řekl bych, zdobnou. Ano. Já tam zdobím, ale udělali nám, jak se to řekne, svatební fotku, jako nad postel do toho oválu. Ano. A tak já tam mám, já jsem tam dal fotku ze svého kovbojského období, to znamená někdy, když mi bylo něco necelých 30, a Iva Janžurová tam má svoji fotku s písní pro Rudolfa III. A to jí bylo nějakých 19. Mm-hmm. Takže... To má musí ohromně slušet. No já tady mám malou ukázku, když vám bylo ještě méně než 30, když jste úplně začínal z jednoho filmu. Můžeme pustit... Václav Orlíček. Typnu si, Václav Orlíček. Koukněte. Jmenuje se to... Co to je? Umělá líheň. Ten vpravo, kdybyste pátrali. Vajec. Voltu. A myslíš, že funguje? Strč tam ruku. Dobře. Co byste řekla? Tohle je Renata Kroutilová, čili to nejsem já. Čili já jsem v tom námořnickém tričku s tím pionýrským šátkem. No, už to funguje. No. Hřeje. Tam vzadu je Jarda Drbohlav. Šikovnej pionýr. Už to má za sebou. Kolik vám bylo? 13, 11, počkej, to nevím. 7. třída. Tak to spíš těch 13. 13, no. A to byl vůbec první film? Byl úplně první film. To nás vybírali ve škole. Já jsem v té době, když chodili po školách v Příbrami a vybírali takhle jako podle, kdo jak vypadal, tak přišli do třídy k nám a říkala učitelka, tady přišli soudruzi od filmu, a budou si vás vybírat. Mm-hmm. Ale byli jsme zrovna v té době za trest tří Etrich, Zemen a já jsme byli do hola.
čili jsme upoutávali už jenom tím, jak jsme vypadali, takže nás pozvali všechny tři a já jsem z nich zůstal. No tak to byl úspěch, to bylo to velká rola poměrně. To byla velká rola. A byly dobré peníze? Já to nevím, to nějak řešili rodiče, protože jsem nezletilec, tak tyhle věci děti neřešejí. A tak to nevím, ale za svůj nejslavnější film jsem dostal 7 500 korun československých. To není mnoho. No, ale beru z toho tantioše. Jo, do dneška. Jak se to vysílá. Ale to je jenom 8,5% z tohoto, z této částky, když to běží v televizi. Myslíte, s tebou mě baví svět? Ano. No to je nádherná komedie. Ano, souhlasím. To se povedla. Ve 13 letech... Vidím, že máte vkus. Ano, ano. Takový talent a od 13 let jste hrál 3x, že vás nevzali na domu? Nevzali, no. Proč? Jo, to já nevím. My jsme se přišli ještě s Petrem Vršeckým, to byl kolega, kamarád z Gimplu, tak jsme dělali zkoušky. Dostali jsme se mezi posledních 25 a to byl takový divný ročník. Oni vymysleli, že my jsme dělali třeba testy pro piloty stíhaček. Proč, to nevím. Ale jednu výhodu to mělo. Točili jsme takový kratičký scénky na Barandově. Ano. A víte, kdo to režíroval? Typněte si. Natočil v té době už slavný film Sběrný surovosti. Podle Hrabala. Pamatuju si normálně jména, když potřebuju, tak pamatuju. To je blbý, že zrovna to dokamžit. A tak své jméno si pamatuju. Juraj Hertz. A ten byl zaměstnanec Barandova, neměl Ausgerechnet momentálně co dělat, tak nás režíroval, takže já vlastně svůj druhý film, asi 4minutový, jsem točil s Jurajem Hercem. No skvělé začátky. Měl kliku na Machry. Skvělé začátky. A na Orlíček, Juraj Hertz, Jakubisko, Hynek Bočan, Marie Poledňáková, to jsou moje začátky. Nejsou špatné začátky. Jo, Miloš Forman a to je z těch začátků všechno. No to říkám, to jsou nádherné začátky. Šimková Plívová třeba několikrát. No. Švankmajer. Ano. Několikrát. Zkuste říct, kým jste netočil, to bude rychlejší. No. Těch je víc. A zase už si třeba nebyl. Ty, co s kterýma jsem točil, ty se některý opakovali. Jo, takhle. No ale já jsem slyšel, že vy byste rád učil na Damu, alespoň jednou. Ne, oni mě tam nevzali, tak já bych se chtěl pomstit, že bych tam učil, ale nemůžu, protože nemám ten vysokoškolský diplom a musel bych absolvovat takzvané pedagogické minimum. Já mám připravený seminář, ano. Ale ten bych mohl vést pod něčím vedení, kdo tam je profesor. Co by to bylo za seminář? To vám nemůžu svoje know-how prozrazovat. Vy se tím pak budete živit. Já nemám pedagogické minimum, ani vysokoškolský diplom, takže to nehrozí. Ale mě jenom takže zajímalo... Takže můžeme si říkat kolego? Jako kolego? No ano. Jako nevysokoškoláci myslíte? No, to ano. Protože když na place volají herce na plac, tak já nejdu. Jo, takhle. Já na to nemám papír. Pane Nový, prosím vás, byl byste laskav. Na jméno, chápu. No a takže neřeknete, co byste tam vyučoval? Čím byste se pomstil? Ne. A škole nebo studentu? To by se jmenovalo Život v divadle a divadlo v životě. To je jediné, co vám řeknu. Rozumím. No tak tu cestu jste k tomu divadlu neměl jednoduchou? Je to asi 2hodinový seminář. To nestihneme. A začíná zábavnou formou. No začnete, vyprávějte ještě. Teď to říkám. Nechci to prozradit. Ale ta zábavná forma by nebyla špatná možná. Na začátek. Neukážu, to je tajemství. Je to tajemství. Dobře. Know-how. Abychom nemohli... Vám neprodám know-how. No ne, to nemůžu. Zadarmo ještě. Ještě takhle veřejně se to rozkecá. Ale když jsme u těch divadel, nakonec jste se do divadla dostal, byť teda nevystudovaný herec, a vím, že vy jste ho opustil, tuším Příbramské divadlo, jste odešel v roce 88 z divadla a šel jste to, dělnické profesi. Počkejte, já jsem nejdřív tam byl jako elef, ano. Pak jsem dostal profesionální smlouvu, pak jsem měl jít do Hadivadla, ano. Do Prostějova a to právě vzniklo, to divadlo. A mě tam, oni jakože jo, že by to bylo schůdný, a pak tam přišel můj kádrový materiál a oni mi napsali, že mají svých starostí dost. Takhle vám to krásně napsali. Jo. Takže
jsem tam nešel, takže jsem si hledal pak v září angažmá, našel jsem ho ve Varech, takže jsem byl 7 let ve Varech. To muselo být veselo. Dobrý to bylo. Dobrý. Lázeňské město. Představte si, že jsem měl za 10 měsíců 12 premiér třeba. Jeden rok. Já myslela milenek. Cože? Myslela milenek, ona myslí jenom na sex. No, tak to je důležité. Taky jsem kdysi na to myslel. Že jo. No tak, mladý herec. Bylo to dobrý, protože já jsem vlastně neměl na takový blbosti milostivá čas. Protože jsem se učil, zkoušel a hrál večer. Takže nebylo kdy. A po představení v pátek jsme, protože jsme měli kamarády v Pupu, číšníky, tak jsme chodili na plesy. To je jediný povědomí. A tak tam, se, tam jste potřeboval partnerku, ne? Nebo tam se k tanci hodí? No, my jsme nechodili moc tančit. Za jiným účelem. My jsme tam... Protože jsme se znali s těma číšníkama. Já jsem se jeden čas přeživoval jako číšník v Pupu. Vy jste dělal číšníka v Pupu? Jo. Já jsem měl školení od pana Horáka z embasy, což byl číšník staré školy. A ten mě naučil důležitý věci. Třeba? Co číšník oblouček. Oblouček? Oblouček. To vám nebudu dál prozrazovat. Zase bych tady vykecal zase další. Já nebudu dělat všechny profese, co jste dělal vy. To byste, to už máte, nestihnu. To byste měl popr do důchodu, to stihnou. Ne, počkejte, co je oblouček, kdybych náhodou někde nesl? Oblouček jako na jevišti. Nemůžete jít na jevišti rovně. To je oblouček. Takže číšníci chodí takhle om. Ne, to není o chození. To je o servírování. Co se z který strany servíruje, jak se to servíruje, jak se dolejvá, jak se nalejvá a tak dále. Jste to mě všechno naučil. Jste vybavený. Správný číšník musí mít hangrle, že jo? Jo. Prosím, můžete mi nalejt vodu? Ale tak jo. Já to s váma vyměním. To nemůžete z jednoho. Ne, to ne. Nevíte, co, ne, protože on řekl, že vlastně oblouček, ne? Jo, no, takhle. Tak, no, a já ho nechtěl, aby vstával. Tak, no. Já jsem chtěla, abych viděla to oblouček. To bychom tady byli do zejtra, kdybych chtěl vstát. Právě, to bych nerad. No ale tak číšníka, vy jste dělal spoustu profesí, pokud vím. Vy jste jich vystřídal? Živil jsem. Chcete to vyjmenovat? Můžete. Jste si to určitě vygoogloval. No, jestli nezapomenete, zkuste to vygooglovat. Z hlavy. Z hlavy. Z hlavy. Můj milý Google. Byl jsem. Tak to mám po pořadě. Kuchař, číšník, šofér, traťovej dělník, dřevorubec, automobilový závodník. Za to jsem prachy nebral, ale získal jsem pro svoji stáj sponzora a čo to asi všechno. Jo, pozor, v několika, úplně první řídil jsem vlak. Jste řídil vlak? Jsem na 3 nebo 4 roky. Jak se tam vůbec stihnul dát to divadlo, to je neuvěřitelný. Mezi tím? No. No, tak byly tam nějaký pauzičky. Byly tam pauzičky, jestli stihnuli divadlo. V Ypsilonce hrajete už, to je strašných let, ne? Od roku 80. Strašných let. No, od roku 89, ne? Správně. No, to je přes 30 let. A tam prý nebylo jednoduché se dostat. 10 let jsem se tam vloupával. Jo? A oni odolávali? Neodolávali. Ale pak přišla taková chvíle, kdy Ada Kohout emigroval v roce 89 v létě a dal to nějakým způsobem písemným vědět Šmídovi. A Šmída si předvolal na tehdy hlavní, jak se to jmenovalo, Národní výbor hlavního města Prahy, soudruh Chocholouš, který později byl šéfem, to byl ideolog přes kulturu. Já fotografie. Já se omlouvám. To byl ideolog přes kulturu. Ano. A později řídil českou mutaci Playboye. Ano. A ten si předvolal Šmída a říkal, ať si to systematizovalo místo rychle obsadí, nebo o něj přijde. Tak ho obsadil vámi. Vzpomněl si na mě, 10 let jsem se tam loupával, tak jsem byl tak trošku po ruce. To jsem dělal traťovýho dělníka, přišel jsem ve 2 ze šichty z nádraží, něco po 2. hodině a zvonil telefon a tady Honza Šmíd, ještě pořád chcete k nám do divadla? Jsem říkal, ano, ano, chci. A kdy můžete nastoupit? Já říkám, no tak zítra je zkouška o 10, tak já tam v 10 budu. Tak jsem letěl zpátky na nádraží, ještě jsem tam chytil svého šéfa, co měl na starosti takzvanou traťovku, ano. Ty traťový dělníky, tak ten říkal, no tak já tam byl na takzvaný poloviční úvazek,
A tak jsme rychle rozvázali pracovní poměr, to bylo nějakého 3. 2. září, tak jsme to ukončili, že ty zářijový dvě šichty už mi nepočítal, takže ty jsem dal na oltář vlasti. Ano, ty mám nezapletit. A pak jsem, no, tak tam jsem skončil, a tak jsem pak... Takže Straťovýho dělníka hercem. A co jste, jaký hudební nástroj jste ovládal, nebo to tak, jsem měl pocit, že byla vstupenka do Ypsilonky, ne? Trošku jste tam vyžadoval. Když jsem se vnucoval Honzovi na festivalu divadelního mládí v Prešově, tak tam byl takový výborný klub, který měl mnoho místností, to bylo ve sklepení toho divadla tam, a tam to tak probíhalo večer, v noci, až do rána někdy. A tam já jsem ho odchytil a říkal jsem, já je viděl dopoledne hrát takovou pouliční féry, která se jmenovala Michelangelo. A od večer jsem je viděl hrát klasický kukátkový divadlo, hru, kterou režíroval Ewald Schorm a napsal Honza Schmidt, která se jmenovala 13 vůní. Mm-hmm. A já jsem na to čuměl jako vrána. Ty samý lidi dělali tu férii dopoledne a večer, já jsem říkal, tohle divadlo chci hrát. Tak jsem šel za Schmidtem, jestli by mě vzal. A on říkal, a umíš na něco hrát? A já jsem říkal, no, na kytaru. 3 akordy k ohni, to jsem mu neřekl. Ano. To jsem neprozradil. Ale tak pak, když jsem samozřejmě věděl, že tam hraje Eben, Schmitzer, Jiráň, Myšička později, pak ještě, kdo ještě tam hraje na kytaru? Všichni. Lábus ne. Ten na nic. Lápis, pozor, Lábus hraje na housle. V Mozartovi hraje na housle. A vy? Tak já jsem pak tedy si řekl, že asi musím si vybrat nějaký nástroj, na který nikdo nehraje, na který nikdo neumí, aby mě nemohl říkat, že to hraju blbě. A to bylo co? Snížcový pozoun. To je nástroj můj nejoblíbenější, protože patří k jazzu. Je takhle, jak dlouho jste se na něj učil? Moc ne, on mi pan učitel umřel. Jestli to bylo tím, jak hrajete? On říkal, že to je strašně komplikovaný najít tam ten tón na tom snížci, že jo? Ano. To není tak jednoduchý. On říkal, naučte se na něco jednoduchého, na saxofon třeba. A já jsem říkal, no na to hraje v Ypsilonce kde kdo i Dejdar. Takže jste se držel snížcového pozovnu. Snížcového pozovnu, držím se ho doteď, ale já neumím noty. To ne, že bych se tím chlubil, ale já hraju podle čísel. To vymyslel Juraj Jakubisko, kdo viděl film Postav dom zasaď strom, tak tam já hraju na piano z not, ale nad těma nutama jsou čísla a na těch klávesnicích jsou taky čísla. Takže já mačkám tu klávesnici 5 a tak dále. A tak já mám od pana učitele, než stačil umřít. Tak poslední, co udělal. A napsal, na kterým výtahu, která nota je. Na té polože toho snížce. Takže Kořen mi to napíše jednoduše, pokud možno hodně jednoduše. Já si to odpočítám, ty linky, teď ty křížky, ty Bčka, to je v tom binec hrozný. Tak to musím brát v potaz a tak si najdu tu notu a tam je to číslo, na kterým to má 6, ano, kontra 7 z těch poloh, takže já si tam napíšu to číslo, na kterým to je. A hrajete. A mám takhle noty, vypadám jako chytrej a hraju. No, nádherný. A většinou se to naučím rovnou z paměti. Takže už číslička ani nepotřebujete. No, ale vy jste jinak celoživotně velký sportovec, že jo, pokud vím. Hokej jste hrával, dokonce i jednom přátelském utkání jste nastoupil. To jsem nastoupil za Litvínov, no. Ale v přátelském utkání, protože v lize by to nešlo. No, proč ne, tak jenom nešlo. Nešlo. Zkuste to. No, já ne. Jestli to dokáže, nikdo, kdo není dospělej, tak to nedokáže, protože to musíte absolvovat, si musí souhlasit především hokejový svaz. Aha, chápu. No, ale tak jsem rád, že jste to rychle pochopil. Ano, rychle jsem to pochopil. No ne, ale hodně jste sportoval. Tak jo, jo. A ještě pořád. Denně ráno jezdím na kole, denně chodím plavat. Denně, to je neuvěřitelné. A ještě pořád děláte gynekologické expedice? Gynekologická expedice už zašla na úbytě. Škoda, no. No, to byla velmi, podařená akce. To jí zaujalo. Jezdíte na kole? Na kole ne. Ale na konička jezdím velice ráda, a když se spadnu z konička, vždycky na noční stolek se praštím.
Ale co to je ten gynekolog? Gynekolog, nevíte? Ne, to je to, co dělá pan... Gynekologická expedice se jezdila každou druhou neděli v září mnoho let i s dětma, protože děti mají být u všeho, mají všemu rozumět, tak se jezdila z Kozičína přes Pičín do Vaječníku a pro náruční to bylo přes Jitku a Krám. A má to ještě urologickou část. A, na druhé straně Brd jsou obce Kulovice, Kleštěnec a Mrtvník. No to jsou být veselé cestování. Ano, dokonce to bylo jednou i mezinárodní akce, protože se k nám přidal nějaký skot, který tady byl na kole a zaujalo ho to. Nejdřív chtěl vědět, kam jedeme. Tak jsme mu říkali, že do Pičína. A on se ptal, co to je Pičín, tak jsme mu to vysvětlili, co je Pičín. A jemu se to zalíbilo, že pojede s náma. A tak celou, tak my jsme mu pak udělali přednášku, co to je gynekologická expedice a on to ocenil a jel s náma až do Vaječníku. Krásná cílová stanice. Jo, jo, tam měl totiž chalupu, má Naděnka s Oldou, a takže u nich jsme vždycky to končilo takovou hromadnou fotografií. Ano. A s lahví, několika lahvemi šampaňského. No tak to je potřeba takovýhle výkon. Kolik to bylo kilometrů? No, když to bylo... Pro ty náročný, tak to bylo 62 kilometry. To je dost. Jezdili i děti. No, tak... Některý jsme strkali do kopce. Jo. No jste asi takhle vedl, ne, děti ke sportu. Ne, vedete k herectví? Já vím, že máte vnuka. Mám dva vnuky. Že máte dva vnuky dokonce. A... Dvě vnučky a dva vnuky. No, a vedete k herectví? Ne. To si každý musí vybrat sám, co bude dělat. Jo, jo, jo. To se já nebudu přemlouvat. Ne, přemlouvat, ale tak můžete naznačit, vzít do divadla, ukázat krásně. Jo, to. A funguje to? Že jsem někde slyšel, že si máme zapamatovat jméno Vojtěch Nový? Jo, jo, byl... Abych to neprošvihnul, víte co? On totiž, toto vzniklo, tato fáma vznikla tak, že on téměř do třech let nemluvil vůbec. Tak to je ideální pro herce. Já, ne, dělal, on všemu rozuměl a domluvil se posunkama. On to odehrál. Mm-hmm. To, co potřeboval. Takže mým. A já jsem byl takový nervózní, že máme asi blbýho vnuka. A tak jsem, máme jakou kamarádku, která přijela, která žije ve Spojených státech a je dětský, ne lékař, ne pediatr, ale když je přes řeč. Logoped. Děkuju. Mám zase tu... Nechytrý půl. Děkuju. Takže to není jenom na jména. Je to na jména. Je to na jména. Logoped je jméno povolání. Profes, ano. Dobře. No, a ona říkala, až bude potřebovat, on začne mluvit. A pak to spustilo. Jo? Jo. Co jste se dozvěděl? Všechno. Všechno. Mimochodem... Od dětí se dovíte vždycky všechno. A ještě navíc pravdu. Obvykle. Víte, jak se dělá, když děti nemluví u nás, jak se to dělá, aby promluvili? Ale opravdicky. Například jsou děti, jako říkáte, že jste si myslel, že máte blbýho vnuka, protože do 3 let nemluví, tak když to dítě opravdu do ty 3, 3,5 let nemluví, tak musíte vzít kastrol a ten kastrol dát dovnitř příbory, jako vidličky a lžičky a musíte na tu hlavu toho dítěte s vidličkama a lžičkama, snad mi to nepadne, takhle dělat. A jak drnkají ty vidličky a lžičky takhle, aby drnkal tvůj jazyk taky a to dítě za týden promluví. Fakt. Stačilo poslat do Bulharska. Mlátit hrncem s příborama? Ano. Jo, takhle. No, my jsme naši Teresku dlouho učili R. To nešlo. Fakt to nešlo, až jednou hledala bačkorku a jak děti všechno mluvějí, tak říkala, kde je ta bačkolka? Bačkolko, kde jsi? Kurva, kde je ta bačkolka? Moje vyběhla a říkala, Tomáš, toho, jak ty porád kurvuješ. A to říkala, pozor, prvně řekla ta holčička R a je chytrá, ví, že to je citoslovce. Tak takhle učíte děti mluvit. No, mám, to je zpráva, kdyby se to dověděl Jirka Šmicr, aby se ozval, mám pro něj med, protože on má písničku prd, prd, prd je. No. Tam to je referent, ty písničky. Je ta písnička slavná i v Jihoafrické republice, kam jsme ji dvě vezli. A jeden můj známý, moderovali jsme takový slavnostní fotbalový utkání tamhle v jižních Čechách a říkal, posílám med
Jirkovi Šmicerovi, protože můj kluk díky jeho písnici se naučil říkat R. Jo, takhle. Tady nejsou prostě potřeba nějaký hrnce, že jo? Stačí pár hezkých písniček. No. A nebo hledat Bačkorku. Hledat Bačkorku. To hned pomůže. Ztratila Lucinka Bačkorku. Zpívat se nesmí. Zpívat se nesmí. Já jsem nepochopila, proč v té Africe. Plukovník by se zlobil. To je pravda. Proč v té Africe byla ta písnička moc slavná? No, protože my jsme tam hráli divadlo a měli jsme takový seminář pro tamní hereckou školu v Pretorii. A to byly, jak jsme se později dověděli během teda toho semináře, tak jsme se dověděli, že jsou to operní pěvci budoucí. Takže my jsme učili Šmicerovo, o ním se líbila, tak jsme učili Šmicerovo písničku Prd, prd, prd je, i s nástrojem a jazzem a udělali jsme z toho opravdu takovou pěknou jazzovou světu a tančilo se přitom, černoši rádi tančej. A oni nás pak naučili písničku Omo, Omo, Seme, Seme. A to víte, co znamená? To je reklama na prací prášek. Ale oni na to měli písničku a to bylo taky výborný. A ty Afričani věděli? A taky jsme z toho udělali jazz. Jo? Nemůžete zanotovat kousek? Když se víc mluví, tak se krátce notovat může. Nemůžu. Takže nebudeme znát Omo. No, nemůžeme. To by se zlobili, že děláme reklamu, ne? No, to je pravda. Chtěl jsem znát, vy jste si vyzkoušel hodně... Prd, prd, pě, není reklama na nic. Ne, vy jste si zahrál hodně rolí, ale prý máte jednu nesplněnou. Kovbu. Chtěl bych být cowboy. No, proč vám nikdo nenapíše? Protože to nikdo neví. Až, tak si to budu muset napsat sám, ale já to neumím, takže... Tím to je vyřešený. Já myslím, že po dnešku už to vědí všichni, takže roli kovboje. Mámo, tvůj syn neměl být nikdy cowboy. Neměl on znát, co je rodeo. Taková slavná písnička z jednoho amerického filmu. Ano. Ježiš, já se sem zpíval. Omlouvám se, pane plukovníku. Zpíval. Pavel Nový. Děkuju. No ne, jak tam chcete udržovat od sebe 2 metry teda.